Mařenko. Prosím. Mařenko, buďte tak hodná, přišlíte mi knoflík. Jistě, pane inženýre, ale mám jen bílou nit. A to je jedno, to nevadí. A nemusí to být hned, až budete mít čas. Přišel vám telegram. Mařenko, zavolejte mi vedoucího stranické skupiny. Co pak je, Mařenko? Ten telegram. Telegram? No tak mi tu jobovku přečít. Chtěla bych se s tebou znovu po 20 letech setkat. Budu zítra v neděli odpoledne v motelu Vrchovina. Věra Tichá. To má být pro mě? Co to je za nesmysl? Asi nějaká stará láska. Jsou ale pitomí nápady. Promiňte. Takže jste si už vzpomněl. Toho Štajfa vám zavolám. Paní Bergerová. Ano. Dobrý den, já jsem Sklenářová, něco jako sekretářka pana inženýra. Posílám je za vámi s klíčem od ubikace, že vás tam mám dovést. Tudy, prosím. Až po vás. Vy jste odtud? Ano, z Vlasatic. A co, že jste se dala ke stavbařům? Ale jezeda je nuda. A málo ženichů, vidíte? No, to taky. Už jsme tady. Juhu. Tak tohle dokáží jenom muži. Pamatujte si to, slečno Sklenářová. Ale pan inženýr... Co pak pan inženýr? Já jen... že bych byla šťastná, kdybych měla takového manžela. Někdy. Vždyť já taky jsem šťastná.